se, já jsem Šivrejka a dneska to je Šivrejko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na mapu, která se jmenuje Floor is Lava. Ano, je to taková ta klasická mapa, nebo klasická, je to úplně totálně zbrusunová mapa, ale je to takový ten klasický mod, prostě klasický trend na YouTube, jak byl taky Floor is Lava Challenge, tak prostě, že nesmíte stoupnout na zem. Tady na to kouknejte, že v podstatě máte podlahu plnou lávy, že v podstatě nemůžete se dotknout lávy. A je to tady super vymyšlení, že ne, že byste se v té lávě začali topit, ale automaticky vás to prostě hodí na checkpoint. Čušte na to. Hned vám to napíše, že jste umřeli a portne vás to prostě na checkpoint, což je prostě superový. Tato mapa má asi 5 levelů, co jsem tak momentálně koukal, který by měly být celkem dlouhý, takže jsem na to celkem zvědavý, jak nám to dlouho bude trvat. Určitě dneska všechny neuděláme, nebo aspoň já to typu, protože znáte mě a parkour, to prostě nejde do sebe. Takže jsem na to hodně zvědavý, jak to bude dneska vypadat. Pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když bude třeba bylo řekněme klasicky 800 lajků, tak bychom určitě natočili další pokračování z tohohle parkouru. A jo, jsem na to celkem zvědavý, jak se mi bude dařit ve Floor is Lava Challenge. Takže jdem se o to vrnout, co tady vůbec máme? Máme tady nějaký informace, možná bychom se na to mohli kouknout, že když už tady informace máme. Welcome to Floor is Lava. Takže, pravidla, musíme teda projít 5 levelů a nesmíme se teda dotknout země. Uvidíme, jako dost by mě celkem mrzelo, kdyby jsme byli třeba v 5. levelu a spadli bychom do lávy a portlo by mě to zpátky do prvního. To by mě fakt hodně mrzelo, to bylo pěkně na prd, tahleta mapa, takže uvidíme. Nicméně potom tady máme teda ještě nějaký další dva mody, kdeže máme kolektatlon, nevím co to je, že máme získat coiny a pak že ještě time trial, to teda vůbec zkoušet nebudem, protože to bych jako dopadl špatně. A pak tady můžeme získat nějaký suity, nějaký... nevím akorát jako momentálně teda jako jak si mám tyhle ty suity dávat na sebe, ať už teda to právě tlačítka na to ťukám a nic se jako by momentálně neděje. Takže nevím, to možná asi budeme muset získávat potom v průběhu videjka. No na to jsem celkem zvědavý, hele, start kolektatlon, start normál, jo, zatím teda můžeme dát se jenom normál, takže paráda. Máme tady teda první level, který vypadá jako kdyby to byla, nevím, nějaká, buď to je učebna, nebo ta, ne učebna, jak se tomu říká, Ježišmarja, knihovna, to jsem chtěl říct. Takže a kam se máme dostat? Přemýšlím nad tím, kam bychom se měli sakra dostat. Tak já tady máme židlené, ty jsou hustý. Vůbec totálně jakože nevím, kam bychom se měli dostat, ty krásovčky. Já si tady jim probugnu. Tak, super. A kam bychom měli jít, ty kráso? No, tady tudy můžeme nahoru, ale tam koukám, že teda vůbec nic jakože dál není. Tamhle taky ne, jedině, že bychom možná mohli projít tamhle nahoře, ale... Hej, ty kráso, já vůbec osobně teda jako nevím, kam bychom měli jakože jít. To je celkem jako dost na prd, ty kráso. Ještě počkej, probugneme se, nebo počkej, já tady můžu projít, že jo. Ještě můžeme jít teoreticky... Jo, já už to vidím, my se máme dostat tamhle, aha. Takže... To uděláme tak, že můžeme projít tady takhle přes tenhle ten roh až tamhle, tudy, takže jo, jasně, takže musím teda začít tamhle, aha, dobře, já jsem předtím vůbec jako nevěděl, kam jako bych měl jít, že jo. Tak, půjdeme sem, zatím je to v cajku, jsem celkem rád, že to je celkem takovýhle ještě easy, doufám, že to taky bude celou dobu, pokud ne, tak to bude potom vážně špatný. Oh shit, ok, tak já se radši tady jako umřu. Jsem hodně zvědavý, sakra, to si děláš ze mě legraci, ne? A boha můj, podělaný ty ploty. Jsem zvědavý hodně na to, jestli... Když to spadnu, paráda. To rovnou skočím zase dolů. Jestli tam opravdu budou nějaký checkpointy nebo ne, protože jestli nějaký checkpointy nebudou... Tak jsme pěkně v řiti jako lidi, to jsem fakt jako totálně potom v řiti, no, hele, šup, tady, Vážně dokážu skočit normální skok, jako dělat ty země legraci? To se mi fakt přestává líbit lidi, jako jestli tady budu dělat 10krát za sebou furt jednu a tu samou věc, tak jako to mi fakt za chvilku jako jebne, no. Šup, tady nade mnou nic nejde, že v cajku, dobrož, teďko se musím dostat tamhle, já teďko jenom nevím, jestli se tam teda moje postavička bude vejít, to je asi největší problém, jestli budu muset použít, no ty kráso, počkej, já tam ani nedoskočím, tak to je potom pěkně jako ale v řiti, víte to, bo to je o dva bloky, to tam nevyskočím, to jsme celkem v hajzlu, počkej, jak to teda, ale,
Takhle jsem to udělat zase nechtěl, že zase skočím dolů, že jo, já takhle jsem to fakt udělat nechtěl, ty kráso. Boha, ještě mi napadá teda ale jenom jedna věc, že bychom skočili rovnou tamhle, ale to tam teda koukám taky nevyskočíme. Hej, jak to mám sakra udělat? Jak to mám sakra jako vyskočit a proč zase padám tady sem do hajzlu? Toto už začíná být moje noční mura, ty kráso. Proč jsem tady do té challenge vůbec chodil, boha? Tak, pojďme sem, v cajku ještě. Dobrý, tak sem, víte co? Takhle, nice, tak jo, takhle to funguje. Sem půjdem, sem, tady si skočíme dolů. Přeskočí, ne, já už jsem to skoro byl do háje. Jenom jsem tam prostě o to štrajchnul. Jako třeba jako přímo tady, jako jo? Wow, prostě... A ten nápis You Died tam bude tyjo, celou dobu, já už to úplně totálně vidím. Prostě celou dobu, co budeme teďko tady hrát, tak tam prostě bude You Died. Tak pojď mi kámo, jestli se teďko něco stane, tak mi tady fakt asi už jako odnesou někam. Dobrý. A sem, paráda, jsme dál, ale... nedostal jsem checkpoint žádný lidi, to nevypadá vůbec dobře. Do háje. Já fakt nebudu dostat žádný checkpointy? Děláte si ze mě srandu? No dobré, tak jsem tady zase zpátky. A budu to dělat zase znova. Fajn, lidi, jedna věc, vím, že určitě budete všichni proti, ale sorry, já bych tady tím pádem takhle prostě byl asi celý můj život, protože nikdy v životě bych potom prostě ten parkour asi tady nedal. Jakmile budeme tamhle, tak já si tam prostě udělám jednou, že svůj vlastní checkpoint, protože předpokládám, že tady vůbec ty checkpointy nebudou, že to bude, tahleta mapa je pro lidi, která, jo vidíte to přece, který prostě umějí parkour, který normálně v pohodě prostě si to tady proská, jak máslo, nebo prostě, jak budou prostě chtít. A ne, já takovej člověk prostě nejsem, já budu rád, že to vůbec udělám, čiž na to já prostě dokážu zlézt ani z tohohle prvního bloku, jo. Prostě já nejsem takovejhle, takže já, abych to vůbec udělal jeden level, tak to prostě uděláme tím stylem, že já si tady prostě hodím checkpoint tam. Ne, třeba to ani nevyskočí prostě, WTF! Fakt si tam dám checkpoint a... Budu v klidu, aspoň tady něco nerozmlátím. Ok, good, jsem tady, takže dáme teda lomeno spawn po int a... To nemyslej vážně. Já tady fakt s něčím hodím. Ty checkpointy tady nejdou nastavovat. Yes, tak jo, pokračujeme dál, hele. Jako, ta hra mě fakt asi nemá ráda. Proč to vůbec natáčím? No dobré, takže jsme teda tady na tom, ale kam se mám, jako vážně se mám dostat tam na ten žebřík, kámo, a přestáme to skákat, to jste si ze mě snad tady jako udělali legraci, ne? Ale dobrý, že na žebříku jsem teďko byl, cajk. Kam teďko? Přes žebřík a... Ježiši Kriste, kam? Tamhle? WTF, kámo? A asi jsem tady neměl scházet tady z tohohle jako, protože toto se mi jako nelíbí, hej. Yes, ale dobrý, dostal jsem se tady nahoru, ok. To se mi zase jako líbí. Takže... Počkej, ale přemýšlím tím jako kam potom dál, jo. Ok, tady máme žebřík, tak nice. Tak tohle už se mi líbí, to už je fajn. Teďko přes tohle. Ok, a nemůžu to ochcat? Nemůžu to ochcat, že bych šel prostě rovnou tady tudy? Možná bych mohl, co? Čus, ok, nice. A jdeme dál. Tak, super. Konečně jednoduchý parkour trošičku, jo, díky moc. Tak, sem. A wow, ty krásu, tady to vypadá celá zajímavě, že až takhle si to tady nechám, abych si to potom vyscreenoval, takže nice. Hej, tudy, oh, dobré. Yes, ok, a teďko kudy? Tady je nějaká zelená, což teda totálně nechápu, proč tady sakra ta zelená jako je. Přesto chodit nebudem. Mohli bychom jít přes toto bílý, ale vůbec totálně nevím, kam nás tu zavede. Ale tak budu doufat, že
to bude v pohodě, jo? Půjdeme tudy, předpokládám, že jdeme správnou cestou. Počkej, proč na ten bílej? Co s tím bílem? Sem určitě chodit nemůžu, tam to je daleko. Musím se podle mě dostat tamhle přes to zelený a někam nahoru teda asi půjdeme, takže to bude ještě zajímavý. Super, super. Už jsem byl tak daleko, boha! Takže znova další pokusy a tentokrát už to prostě tady jakože takhle proběhnem, nice. Takže dostal jsem se až sem. A zase můžu po zelený, ale nevím, co se s tou zelenou tady jak... Co tam s tou zelenou, sakra, je! Yeah! Prostě to nesmím podceňovat, ty rohy, jednoduše. Nesmím to podceňovat a... Dobrý. Prosím, checkpoint. Nemyslím si, že asi budu mít checkpoint, ale nevadí. Tak, ale pokračujeme dál, jdeme sem. Fú, ok. No. Takže to vidím, že asi musíme přes ty zelený panely a tamhle, aha. Dobré, dobré. Yes. A pojď sem. Fú, dobrý, tak jo, dobrý, tak to je v pohodě, to je v cajku tohleto. Tak pojďme teďko tady nahoru. A teďko se dostaneme na další panely, teď se dostaneme tamhle na tu zelenou lineu. Ok. OK, OK, dobré. Boha, už ale, už jsme byli zase daleko. Mě hrozně ale štve, že tam prostě nemáte žádný checkpointy, že prostě vy furt neustále musíte dělat na ten samý level do zblbnutí, dokud ho neuděláte prostě normálně celý bez chyby. To je prostě retardovaný. Takže druhý pokus, tady na těch zelených lineách. Dobré. Good a yes, dobrý, dostali jsme se tam, takže pokračujeme nahoru zase. Teďko by mě fakt zajímalo, jako kam se dostanem. Proč je tady tato zelená ve, prostě to totálně teda vůbec nevím, ale doufám, že teda to není, nebudu muset jí skákat. A my se budeme muset dostat tamhle podle mě za roh, takže šup, jim přeskočím, jo, tamhle za roh se musíme dostat. Dobrý, sem, aby mě zajímalo, kam to teda povede teďko. Wow, to bylo dost těsný. Tak, pojď sem, toto už je celkem fajn zase, takový easy trošičku. Proč jsem říkal, že to je easy, boha? Se vám lidi přiznám, jo? Já jsem tuhletu mapu chtěl původně natáčet smaky, jo? Že jsme si říkali, že bychom mohli z tohohle jako natočit prostě nějaký souboj, jo? Teď už vím, že by to nebyl dobrý nápad, že bychom oba dva tady řvali jak turové, to by bylo fakt jako hrozný, ty kráso. Ej, počkej, ale toto teda už se mi moc jako nelíbí, tyjo, jako jak mám sakra, doskočit sem, dobrý, kámo, ok, teď jsem na to zvědavej. Dobrý, dostali jsme se dál, počkej, tamhle škola, dolů ne. Počkej, řekni mi, že tohle to bude konec levelu, prosím. Prosím. Yes! My jsme byli ve škole, ok, takže tohle to byl level se školou a my se musíme dostat teďko do toho školního autobusu, takže pojďme do školního autobusu. Jo! Udělali jsme první level. Jo! Nice, a dořitě, už tady máme zase další level, paráda, to se mi moc jako nelíbí. Lidi, já to tady ukončím, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like. Sorry, ale tohoto je možná až nad moje síly občas. Ne, zajímavá mapa, že vás to prostě nepustí dál, škoda, že tam nejsou žádný checkpointy, bylo by to daleko lepší a já bych tady asi nad tím nestrávil 3/4 hodiny. Prostě hrozný, takže asi tak. Doufám, že se vám video líbilo, pojďte like, my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého dalšího pokračování, pokud tady bude těch 800 lajků, anebo něčeho jiného. Tak jo, mějte se zatím, čus!